Krásky, vítám vás u dalšího vlogu. Je dneska 14. prosince, takže už to máme za párty. Vánoce za týden, to je fakt úplně hustý. To je bobeč. Řekni čau. Jsi maličko, viď, tak se nebavíš. Nevím, bavíš se. Pojď. Já mám maličko. Čau. Jučko. Maličko? Maličko vůbec. Zítra jdu zase k zubařce. A tentokrát to není nic vážného. Mi tam spravuji ještě nějaký zuby. Budeme mi dělat korunky. Jsem nadšená. Jsou drahý jako svině. Vůbec se mi to teďka nehodí. Ale dobrý, dobrý, pohoda. Já mám maličko, neboj. To víte jo. To bude vždycky. Tak. Dáme ti ňami ňami. Ňami ňami. Já. Já jsem spokojený, už má svoje. A to je Žíža. Jo, mničko, to je jeho. No, já se teďka asi budu dělat pečený brambory, mám mě hroznou chuť. Tak uvidíme, jestli tady ještě nějaký máme. A musím se stříhat vlog z minulého týdne, myslím, že to bude strašně nadlouho. Ale chci to dneska se stříhat, abych to mohla co nejdřív vydat. Taky musím vyhlásit giveaway už a poslat. Protože zítra se ze mne dostanu na poštu, tak bych ráda chtěla e-mail od výherkyně. Musím pevně teda vylosovat nějakou. A uvidíme, kdo teda vyhraje. Jo, takže, jo, já se dělám ty brambory. Takže se teďka snažím se stříhat vlog z celého týdne. Pane bože, 41 videí. A doufám, že se to tam vyjde, kolik jich tady, no, že je jich moc, to jsem za celý týden natočila. Hehehe. A už to má asi přes 15 minut, ale už naštěstí zbývá jenom 2 dny, ale zrovna víkend, tam jsem kecala docela dost, takže uvidím, jak dlouhý to bude. Já myslím, že půl hodiny to bude mít určitě. Jo, mám to konečně dostříhaný a vešla jsem se do půl hodiny. Jo. Má to 29 minut, takže jsem ráda, že se mi to vešla. Jsem se bála, že to mi mě fakt 50, protože ty vlogy furt neobývaly. Já jsem byla teprve u úterý a už to mělo 10 minut. Takže já jsem ráda, že jsem to sestříhala. No a teďka jdu asi si namazat večeru do práce a do sprchy a konečně si něco pustím, že tady jsou toho hrby muž, ježiši, hrozně dlouho. Zabralo to fakt dlouho, no. Ale jsem ráda, že tam sestříhaný, takže teď to jdu vyrendrovat, ať to můžu zítra uploadovat, konečně. Já jsem si prostě dělala vánoční prázdniny, takže Griswoldovi a protože se těším, jsem to strašně moc let neviděla. Ale vím, že tam bude skvělá scéna s kočkou a stromem, takže já to se těším. A dám si to kapičko, jako vždycky, ne? Ahoj, je teda druhý den, já nevím, jestli jsem dneska už točila, asi ne. Ale ráno jsem teda byla u zubařky a hned potom, ještě než jsem šla do práce, tak jsem se rychle oběhla nákupy. A nakoupila jsem teda dárky vánoční poslední, takže už mám konečně nakoupený všechny dárky, tak jsem ráda. Jediný, co jsem si koupila pro sebe, je to úplně rozkošný, takovýhle krásný ty, co to je, kapesníčky. Já vždycky mám nejradši tady ty od Alouette, ale ty, co si obvykle kupuju, tak ty neměli. Měli tady tu zimní edici a to se mi strašně rozkošný, tady ty sněhulačky, jo, to smaly, jo. Tak mám takhle a jich tam hodně a stále mi se jenom 40 korun. A tolik jich tam je a jsou 4 vrství a fakt se mi dobře smrká. A ještě jsem si koupila akorát. Ještě jsem potřeba do šumy se odličovat, tak já jsem si koupila tady tenhle ten od Garnier, ten mi vyhovoval moc a krásně vonil. Je ten gel. A ještě jsem si vzala tenhle ten sprcháč od Palmolive, zvůní asi broskví, proskve, ježiš, to tak nádherně voní. Úplně božsky. Krásně to voní, krásně. Peach delight. A pak už jsem nakupovala normálně dárky, no. Všechno, dárky. Koupila jsem si
tady takový jako papír, takový hezký. A z toho udělám asi jakože jmenovky na dárky, co se mi líbilo. Tohle akorát. Jinak to ještě mám. Stužka. Vůbec, jako kopala jsem letos teda takovouhle jako tlustší. Někam to jako papež. Babiku, kde jsi? Kde jsi? Kuk, jsi mlíčko, viď? Mlíčko zas. Ty jsi mudlo malej. No, jo. Takže mám všichni dárky mám pořešený. Tak jsem v klidu. A už nic mě asi koupil, ani nebudu, ani nevím co už. Jenom co jsem chtěla, tak mám nakoupený. Viď, pro tebe mám taky dárečky. No. Ty to jo. Nebordelí. No. A bobeš a stromeček. Necháš to? Bobane! Nezlob! Jsi malý kotě? Nejseš! Hrál jsi s tím loni. Nech to bejt! Ty číšero. Přeješ si? Jinak paní doktorka mi teda... Je to baška? mi dala nějaký... kartáčky, abych si správně čistila zuby, tak mi předváděla nějaký takovýhle bodec, to jsem vůbec nevěděla, že něco takového jak tě stojí, to je bezpečné. A ještě jeden mi tohle dala. Takový tady ten klasický. Ten znám, ale neměla jsem ho, takže když ho mám používat, tak ho teda začnu používat. A už mám tady zuby vyčištěný. Ještě mi příští rok bude dělat korunku, takže super, 10 000 prdely. No, mám radost. No, hruza. No, ale tak musím na to našetřit. Jdu tam až v únoru, tak do té doby snad to našetřím. Uvidíme, teď se mi to vůbec nehodí, že stěhujeme. No, ale co nadělám, no. Já se omlouvám, že pademe strašidlo. Já jsem úplně zapomněla točit, že to byl Tom. I když jsme na toho moc jako nedělali, jsme odpočívali, koukali na ulici. Včera jsme neviděli. Tak jsme dokoukali dneska. Jo, já už jsem... Ani dlouho neotevírala kalendář a nevím, kde jsem skončila, je to 3, 12, ježišmarja, zase 3 mi chybí, takže 13, kde to být? Počkej, jak tu 13 asi mám? Tam píše, počkej, proč je tady zavřená sedmička, dobrý. Jo, takže 14, to je tu. Nějaký strom asi. Rameťák. Tak, 15 je hned vedle. To je asi nějaký vláček, moc vánoční. Je to mašinka. Takže to 15 a to je dneska, takže moc nám jich nechybilo. Dobrý. Tak, už se nám to blíží, no, ke konci. A já jdu teďka si lakovat, nechci tady, to už jsem celý opryskal. A udělám z toho teda takový blogmas článek zase, takže jdu na to auto, asi pustím přátelé, zase koukám. Takže vlog se konečně po asi 400 minutách konečně nahrál, akorát ještě čekám, než se to zpracuje, to strašně taky dlouho trvá, myslela jsem, že to o 10:30 bude. Už je za 10:11, furt to není, furt to ukazuje, že 95% zpracováno. Hrozně dlouho to trvá, taky to video má 30 minut. Ale doufám, že se vám bude líbit. Já se zvědavá na vaše komentáře. No a já teďka krátce rozloučím s Tomem přes Facebook. Napíšem si dobrou noc a jdem spát, jak už jsem unavená hrozně. Už bych spala. Takže se mějte zítra. Dobrou. Dobré ráno, je teda středa. Tento týden to naštěstí utíká, v práci se docela daří, tak jsem ráda, tak se mi to líbí, tak se to vydrží do konce týdne, doufám. Musíme si pořešit všechny auta, aby jsme mohli být příští týden už doma, jako ne celý. Ještě pondělí, úterý musí ujet, no, bohužel. A já jsem se dneska udělala takový tmavší šedý líčení, takový kouřový. Akorát jako linky, já teďka vůbec nepoužívám linky normálně, já si dám jenom takhle tmavý stín křasám a mám hotovo. A docela se mi to tak právě teďka líbí, takhle vždycky nějaký kouřový lehce, nějaký stíny si dám tmavší třeba a nedám si linky, tak aspoň vyniknou víc ty stíny. No a já jdu teda teďka do práce,
Práce, no. Takže pak jsem zase ozvu. Jsem doma. Dneska si chci pustit nějaký pěkný film. Nějaký vánoční, nevím, moc mi už nezbývá. Bobane, nech ten brát. Nech to! Tobino, nech to. Bože. To přesvělko mi lidskou. Příšera. No, to je tak asi všechno, já se budu dělat oběd a pustím si nějaký ten film. Takže takhle to vypadá, když si dám starý klipiny do vlasů. Ježiš, to je hrozný. Tak tohle by teda fakt nebyl hezký. Hezký nějaký melír. Ježiš, to je divný. Randa. Ale už mi to dorostlo do té ruky těch klipů. Já jsem se vás na Facebooku teda ptala, jestli ještě Blogmas chcete a psal jste mi, že teda jo, že si to čtete, že třeba nekomentujete, ale že čtete. Já to vidím, že jako návštěvnost tam jako je na těch článcích, jenom nejsou komentáře a to mě mrzí, protože já bych ráda třeba odpovídala nebo si četla vaše názory a tak. Tak proto mě to baví kvůli těm komentářům hlavně a i že prostě jak popovídám v těch komentářích, tak uvidíme, jestli se to zlepší. Jako píšete, že se vám články líbí, že vás to baví. Tak jsem ráda. Tak jsem teda napsala další Vlogmas a tentokrát teda o mých oblíbených vánočních stínech. Jsou tady tyhle ty paletky. Tady to je jako moje paletka deputovaná z Essence. Stínama, ale tak nějaký používám občas. Jinak takhle paletky, jako jsem tam udělala i swatche. A nejoblíbenější stín je asi... tady tenhle, ten se mi hrozně líbí, to je tady tenhle, ten je úplně nádherný. Tady ty jsou máslovitý, to je úplně i vidět, jak se to krásně leskne, strašně hezky se s nimi pracuje, trošku popadávají, jo, takže si to nějakou bázi potočití, ale tenhle je úplně krásný, ty nemám. Všechny mám ráda, proto to tam mám. No a já teďka jdu teda, koukala jsem teda na Lásku nebeskou a úplně moc mě to teda nebaví, takže to asi vypnu a půjdu koukat na naši na přátel, to mě baví víc. A jinak o víkendu už se těším, kouknu na Grinche, už se nemůžu dočkat, já ten film miluju úplně hrozně moc, takže na ní mrknu. No, teďka asi nevím, dám si kafičku, dám si přátelé. Už po třetí tahle reklama. Pane bože. Ahoj, mám tady návštěvu. Zase. A já jsem se vám dneska vlastně asi ještě neozvala. Ani ráno. Ne, ráno jsem neměla čas, takže dneska vás zdravím, je čtvrtek. Dneska to bylo v práci úplně na palici. Jsou tohle stopry. Šlo to. Šlo to. Tak, aspoň, že to šlo. No. A my si teďka asi budeme pustit nějaký film, já se ještě budu vařit v oběd, mám chuť na krupičnou kaši. A pak pustíme nějaký film, asi sam tady uchyl, to sranda. Tak jdem koukat a dáme si k tomu popcorn. Koukáme na ulici a na SpongeBoba, chviličku jenom. Mě bolí hlava. Dobrou. Nechci tě. Tebe jo? Nechci tě. Tam ty nechci. Ulice. Jo. Co? Kluk. Spínkám. Konečně je pátek, pane bože, tohle byl tak příšerný týden, ještě asi dneska bude, protože v práci to máme strašně moc, teďka před Vánocema musíme všechno dodělat, musíme vytížit řidiče, aby se ještě včas vrátili před Vánocema, šílený, strašný zmatky, no, strašný, takže proto jsem tenhle týden tolik zase nevlogovala, asi toho bude málo z toho týdne, ale zkusím to vynahradit o víkendu teda, že budu vlogovat víc. Cokoliv dárky, koukat na filmy,
trošku poklidí, nějaký větší úklid, až by tady ze stropu visí pavučiny. Už asi není vidět. Ježiš, tam má taky. No, prostě to tady mám v takový kopce, takže to tady musím trošku poklidit. Dneska jsem si udělala takový vánoční ničení, takový třpitivý. A drdou. Takhle normálně, jinak mám tady tohleto tričko. To mám hrozně ráda, ono je hrozně příjemný. Mně se líbí takhle tady ty třičteční rukávy, ty já mám úplně nejradši. Ďok. A tu mám normálně tady ty světlý džíny. No nic, takže já půjdu teďka zase do práce, pak se vám zase ozvu. Jsem si vytvořila takhle jmenovky. Jsem si to takhle, koupila jsem si takový pěkný okrasný papír, tvrdý. A já jsem si to načrtla a broděrovala. Tak si myslím, že to vypadá hezké, je tady je vzor. Takže myslím, že to bude vypadat docela dobře. No nic, jdu do práce, do toho chaosu, mi se tam vůbec nechce. Ještě, že už je pátek, už jenom pár dní, ještě pak myslím, jdeme asi v pondělí, úterý. Asi. Takže nevím, no, nějak to bude. Každopádně už se těším na to volno, protože už jsem strašně dlouho neměla dovolenou nějakou další odpočinkovou. Už se to nedá, už to nějak nedávám, no. Takže, zatím, čau. Tak jsem konečně doma, panebože, to byl zase den, byl strašný, dneska práce jak nad hlavu. Jak nad hlavu? Práce až nad hlavu. Vůbec to taky zalomil tamhle. Můj pupíku. A já jsem si udělala toustíky. A jdu si konečně pustit vlog Zoely, protože včera jsem se na něj nekoukla. Já jsem vytuhla. U Frozen. No, takže jsem tam včera usnula, už se mi nechtělo nic, byla jsem unavená, byla mi tak nějak divně od žaludku, tak jsem se zdřímla. No, a teď si konečně to kouknu a čekám, až budou titulky k Big Bang Theory, a konečně si kouknu, teď to bude nějaký napínavý, si myslím. Uklízet celý pokoj, všechny pavučiny, všechen prach. Bude toho hodně a musela jsem přece na to vypadat dobře. A ne, já jsem zkoušela. Hledala jsem nějakou červenou letněnku ve svý sbírce. Našla jsem tady tuhletu, kterou jsem užila jednou na maturách. Tady tuhletu od Oriflame. Ona je krásně červená. Ona má fakt takovou hezkou barvu, ve které nevypadám jako šašek. Jo, ale ta kamera to bere víc oranžově, než ona to ubírá hrozně barvy. Je takhle krásně červená a taková krémová, má v sobě jaký lehký čpírky, ale ne, fakt červená, teď to je tak růže oranžová, nevím, ta kamera to prostě nebere a nikdy brát nebude. Let's be real. Hotovo. Ne. Už to mám krásně vysmejčený, jako nikdy. A teď bych si šla pustit Sheldona. Doufám, že už mají titulky, já se na to chci mrknout. Na ten díl se hrozně těším. No, šup, šup. Už jsou titulky, tak já jdu koukat. Tak jsem dokoukala Big Bang Theory. Ježiš, to byl skvělý díl. Na tohle jsme čekali všichni několik let, 9 sérií. A konečně. A myslela jsem, že bude vánoční. Vždycky tady ty 11. díly v sérii jsou vždycky vánoční. Tenhle nebyl. No ale zase se tam aspoň dělo něco zajímavého, takže z toho jsem nadšená. A já se teďka asi půjdu dát vanu. Já chci hrozně vyzkoušet tady toho hejhuláka, sněhuláka. To hrozně hezky voní a chci ho vyzkoušet. A zase se asi udělám peeling, odmočím se a namažu se, ať jsem hezky hydratovaná. Tak a pak si pustím nějaký filmek. Máme venku krásnou vánoční atmosféru. Krása. Jak z amerických filmů, je to krásné. Tak jsem samozřejmě zase usnula. Velké vánoční jízdy. To si dobře spíte, krásný film. Viděla jsem, no, jelo mi to 1,5 dokola. A zase jsem napsala blogmas.
Takže zítra zase mě čekají dva. Dneska, já už jsem fakt potom na týdnu hrozně... Bah, hrozně unavená. Ještě dneska potom uklízení, které trvalo více jak hodinu. Takže už se těším, že budu spát a zítra se budu. Teda já se něco ohlednu. YouTubeka se budu asi točit něco. Píšu teda Vlogmas. A jsem se stříhla to ničící video z minulého týdne a nahrát ho bych taky chtěla, aby ještě vyšlo tenhle týden. Takže mám co dělat, takže dobrá. Dobré ránko. Já koukám na Anděl Páně, tam, kde jsem minule usnula. Už je skoro celý. Jak je tam ten sníh, takový nádherný, já chci sníh. Tady venku takhle tam možná mlha. Hnusná tma je. Nevím, kolik je. Po devátý. Mám stromeček aspoň. Tak koukám. Tak já jsem si umyla vlasy, abych měla na video trošku hezčí, jak si ještě narovnám. Rendruju, ne? No, renderuju video, stříhala jsem teďka vánoční líčení, dneska chci natočit další. Včera jsem v práci narazila do klíče a samozřejmě to bych nebyla já, abych neměla hned modřinu. Krása. A teďka jsem teda nějak připravit na to, na to video, ať ho můžu natočit. Koukáme s Tobikem na přátele. Já se těším, že si pak půjdu pustit vánoční koledu, ten film. Já se to těším, to je úplně skvělý film a nechávala jsem si to na poslední chvíli, ale dneska už se na ně kouknu. A pak ještě možná jednou takrát. Tak, já si dokonce pustit vánoční koledu. Tady mám jídlo, kajzerku, kavču. Svíčky samozřejmě se chybí. Film, já ho úplně miluju, vánoční, přesně, úplně bezvadnej. A ale teda nevím, jestli je to úplně pro děti, já nevím, já bych se toho jako dítě hrozně bála, mě by to přišlo strašidelný. Třeba ty duchové jsou docela jako takový děsivý, nebo je takový smutný, nevím, jestli bych na to nechala svoje děti jako dívat. Já nevím, na co dnešní malý děcka koukají, jo. Ale nevím, mě to přijde občas strašidelný i teď, jako trošku, takže nevím, no, ale film je to krásný. Teďka byly dárky, konečně, a pustím si u toho Polární Express. Mám teda takovýhle papír krásný, stříbrný jenom, obyčejný. Pak mám ještě tady takový nějaký kousíček, ten je taky hezký. A k tomu mám jenom tady to stříbrnou, ale tady budou dárky prostě stříbrný. Bože, to je hrozný. Já už mám úplně zablokovaný krk, takže toho asi dneska nechávám. Stejně mi došel papír, tady takovej, nakonec modrý. Ten údajně stříbrný, jsme zjistili, že to je průhledná folie, takže to bych toho moc nezabalila. Škoda. Jsem čekala, že to bude prostě vypadat jako takhle. Takhle. Na to byla průhledná folie a jenom stříbrná ta rulička vevnitř. No, tak jako jo. Jinak tohle mám zatím zabalený. A ještě není konec, ještě furt mám tady věci, já ještě chci asi něco zítra nakoupit, tady jdeme s tomem nakupovat do City Parku do Jihlavy. Takže tam asi něco ještě pokoupím, něco málo, jako už mám jako všechno, co jsem chtěla koupit, takže to asi mám. Mám to takhle nějak. Takže jsem balila takhle do modrýho papíru, na to jsem dala stříbenou stužku. Tohle pro mamku. Takhle jsem nějak balila, mám tady trošku hezčí. Pak jsem, tady byl nějaký zbytek papíru. Taky to vypadá docela hezky takhle tady v té stříbrné barvě. To je pro babičku. Jo, no. To jsem ještě nedokoukala, ale už to končí. No. Budu dělat večer nebo něco. A kouknu se na Grinche, na toho se celý den těším, takže
Budu, ještě musím napsat blogmas. Dva. Musím dát nějak dokupy, tak první asi blogmas. Na dvočce sněhové příběh se stal. Kdo nevěří, ať jen dívá se dál. Juhu, koukám na Grinče. A mám zase kajzerku. S řetkvičkama, sýrem a majonezou od pana Špaka. Tam mi teda moc nechutná, nevím. Jo, nejradši od Helmans. Tam mi přijde taková jemná, tady takový umělý mi to přijde, nevím. No, k tomu mám ještě bramburky, moje nejoblíbenější slaninový. No, a můžu koukat. A nejsem ještě v pyžamu, záměrně, aby mě to nenutilo si jako tak zabalit se do peřina, musel se usnout. Já to chci vidět. Ještě aspoň pětkrát doba. Dobré ráno, krásky. Tak je dneska zase adventní neděle, už poslední. Je poslední, že jo? No, už poslední, protože ve čtvrtek jsou Vánoce, konečně. A dneska jsem se konečně vyspala dobře, protože včera mě zbudila taťka s tím, že teda jaký vánoční papír teda jako chcu. No, a donesl mi vlastně tu folii průhlednou. No, a dneska jsem konečně spala do 9:30, tak jsem se aspoň vyspala po týdnu. Takže fajn. A koukám teda na Grinche. Protože včera jsem se nakonec koukala na Přátelé místo toho, který jsem usnula. A teďka koukám teda na zbytek Grinche, co jsem včera neviděla. Včera jsem viděla nějakou půl hodinku, tak teď si pouštím zbytek. A pak si budu pustit asi vlogmas zeleli. Musím natočit zase ještě nějaký vánoční tutoriál na nechty. Zase podat mám tady tu hnusnost na nechtech. Voloupanou, vošklivou. Už se toho musím zbavit. No a... tak a pak pojedem s tobou do té parku. Tak, nalíčená teda jsem. No něco to, co jsem měla včera. Tak vypadá jasně, mně se to hrozně líbí, jak jsou to všechny prozářený. A za chvilku teda pojedem s Tomem nakupovat. Nechty mám taky natočený. No a... ještě dám nabít foťák, abych mohla točit v obchodě. Pokusím se točit, doufám, že mi neklekne. Uvidíme. No, jdu ho ještě teda nabít a... už jedeme. A já koukám, že mi asi dochází místo na kartě. Takže když tak budu točit na mobil nebo něco takového. Tom zdraví asi. A je mohla jako prase. Odporná. Takže my si pan pak zase ozveme k nákupu. Tak jsme úspěšně zaparkovali, hlásilo to k zaparkování míst nula, ale jezdili jsme do kolečka, až tam jich zaparkoval, až jsme stali za nějakým autem, co vyžívat, jsme čekali. A máme místo, kurně to je zimo. Až se mi kouří od huby. Takže teďka jdeme kudy? Tu? Vidíš, jsou tu výtahy nebo něco? Dvě místa jsme našli. Počkej, aby nás nepřežili. Nemá, tam musí je totiž. Takže my jdeme. Tam, ačka. To bylo 20. Ačka, to je ještě. Zapadáš, prosím tě, co to je? Prak mučení spíš. Takhle se tvářím u zubaře. Jedeme domů. Tady to se mi hrozně líbí, jak mají ty magické kleky osvícený, to je krásný. Takže jsme úplně mega vyflusnutí, ale máme mega věcí do domácnosti, jsme kupovali do kuchyně, já už kupovala. Teďka jsem měla hezký nákup drogerce, měla jsem toho mega v košíku a byly to čistící prostředky, ano, kupuju čistící prostředky už, takže se musím pochválit.
koupila jsem si akorát suchý šampon, opakovače, všechno asi. Nic jiného jsem si asi nekupovala. Tomik už, jsme za volantem asi za chvilku. On to dneska ještě na noční, já ho nechám spát dneska. Střed celý den, ale teďka už asi 2 hodiny stříhám tady ten vlog, jenom to potřebuji teďka nějak ukončit. Nakoupili jsme teda toho docela dost. Já vám to ještě tak ukážu pak v nějakém konkrétnějším videu, třeba o věcech do domácnosti, ale ještě vám pak ukážu nějaké věcičky, co jsem si koupila pro sebe aspoň, těch moc není, to bude rychlý. No a já se teda s váma loučím v tomhletom vlogu, zase se uvidíme zítra. Mějte se krásně a zase příště, ahoj.